Pokoj a dobro. Přímluvná modlitba. To je něco, co vlastně spousta křesťanů vlastně nezná. Nebo nemá s tím takovou zkušenost. A já teď pozor, nemyslím, jakože já se teď za někoho budu modlit, jako nad někým, nebo on nade mnou, takový to, jako sedneme si na židličku a modlíme se. To je velmi dobré, požehnané, taky na to třeba někdy dojde. Mocné. Ale já teď myslím úplně jinak, tu skrytou, přímluvnou modlitbu, to, že tamhle nějaká babička sedí doma, je opuštěná a ona se modlí za svět. Ona vždycky, když třeba za jako takovou babičku přijdu a řeknu, tak co, a má, vy máte spoustu času, říká, no pane faráři, to byste se divil, já jak už jsem stará, už mi všechno trvá, no já než se pomodlím všechny ty své modlitbičky, tohle já mám někdy problém, že to ani nestihnu. A zpovídá se z toho, že nestíhá se pomodlit všechny své modlitby. Já si říkám, no kolik hodin se teda modlí, když už nic nedělá, jenom je doma. A to je právě to, že my, naše srdce bylo stvořeno s láskou a k lásce. A jeden z mocných možných projevů lásky je, že svoláváme požehnání, že vyprošujeme dobro, odpuštění, milosrdenství, usmiřujeme. Třeba když se modlíme korunku k Božímu milosrdenství, tak říkáme, smiluj se nad námi a nad celým světem. Nebo když se modlíme Otčenáš, tak říkáme, odpusti nám všem, zahrnujeme do toho svého srdce jako všechny kolem nás a říkáme, nám odpust, svoláváme milosrdenství Boží. Nebo když jsou třeba přímluvy při mši svatý, tak taky neříkáme, pane Bože, ať mi to zítra dobře dopadne, ať já mám, ať mě se, říkáme za církev, za svět, za politika, státníky, za nemocné, za trpící, za místa, kde je nepokoj. No a vlastně tuhle bohoslužbu, vlastně náš život má být takovou bohoslužbou mší nebo díku vzdáním, kdy my jako žijeme a vlastně naše srdce jakoby je tím nástrojem přímluvy nebo svolávání, použijte to, žehnejte a neproklínejte. Modlete se za ty, kteří, jo, tak to bych nám chtěl nabídnout, aby jsme neopomněli a možná si i položili otázku, jestli v našem životě tenhle rozměr známe, máme, jestli se to děje, jestli dávám kousek svého já, a čím dál tím větší by bylo lepší, právě do tohoto postoje, když jsme jako ten Mojžíš, který stojí v ten den bitvy tam někde a má takhle vstažený ruce a dokud je má vstažený, tak oni vítězí. A jak mu klesají, tak začnou prohrávat. Tak mu je takhle podepřeli, aby teda vydržel až do večera a tím vyhráli bitvu. A já si kolikrát říkám, kdo ví, jestli ty dějiny lidstva, dějiny spásy, dějiny různých rodin nejsou víc utvářeny těmihle skrytými dušemi, které se někde v skrytu modlí, žehnají, svolávají požehnání. Třeba ty maminky, které se modlí za ty své děti, které tamhle někde žijou a oni si myslí, jak jsou šikovní, jak jim to netušejí, že vlastně jim to maminka vymodlila. Kdybyste slyšeli těch svědectví, co už jsem já slyšel, jak se někdo modlil roky za něco a nakonec to fakt bylo velmi požehnané. A ten nositel toho požehnání to ani nevěděl, že mu to někdo vlastně vymodlil. Proste a dostanete. Klučte a otevře se vám. Takže tenhle rozměr, jestli já mám v srdci místo, smysl pro modlitbu. Protože vlastně to je poslání nás křesťanů, když víme, že máme Otce, víme, že se máme modlit, slyšíme to slovo Evangelia, tu výzvu, tak jestli to děláme. Jestli jsme lidé přímluvy, lidé, kteří svolávají požehnání, lidé, kteří vyprošují milosrdenství Boží pro svět, lidé, kteří usměřují Boha, jako třeba tou korunkou, to je ohromná věc, to je poslání, úkol, možná i trošku naše odpovědnost. Takže k tomu vybízím a vyzkoušejme to, využijeme ten letní čas také k tomu, aby jsme byli takovou pochodující přímluvnou modlitbou. Aby když jedeme autem nebo něco, tak aby jsme říkali, pane žehnej. Já třeba, když přijdu na nějakou návštěvu a pak z ní odejdu, tak pak vždycky se za ty lidi, kde jsem byl, s kým jsem se bavil, modlím, nebo jsme měli včera brigádu nějakou, co jsme tam pracovali, tak já taky zase. Tak ty lidi, kteří tam se mnou byli, spolu jsme pracovali, říkám, pane, požehnej jim, jejich rodinám, jejich dětem, jejich vztahům. Prostě
Kéž bychom takhle promodlovali ex post a i dopředu, promodlovali, svolávali požehnání. Je to nádherný úkol, nádherný úděl, je to velké požehnání. Bůh z toho má radost, okolí z toho má profit a kultivuje to naše srdce. Nepropadáme sami sobě, ale stáváme se užitečnými. Tak s Pánem Bohem, přímluvná modlitba.